Servus bando, vítám vás tady u našeho malinkatýho streamečku. Vypadá to, že dneska budeme asi zase opět sami. Že asi nejspíš se nikdo nepřidal, koukám. Nic, nevadí. Budeme pokračovat dále, minule jsme byli taky sami, přidávali jsme se k náhodným týmům. Občas to šlo, občas to nešlo, pokud chcete vidět celý video, najdete ho na mém Hero Hero. Vždycky pro vás se stříhám jenom takový kousíček, co se dělo, poněvadž bych chtěl docílit spíš více diváků v živém přenosu, než diváky v záznamu. Takže to je jenom ten důvod, ne že bych potřeboval prachy, ale chtěl bych to spíš takhle docílit tady tou formou. Takže nebudem to okecávat a jdeme se připojit k nějakému asi týmu. A uvidíme, jak se bude dneska dařit. Vypadá to, že jsme jenom dva. To už tady dlouho nebylo. Je, to je hezký start, no, takhle. Když nám se takhle ta hra kousne nebo kousne. Nechtějí se načí servery. Uvidíme, až přijde Milan z práce. Zda už mu funguje internet nebo ne. To dělej. Evidentně se s námi ta hra nebaví. Dobře, jsme jenom dva. Tak uvidíme. Level 17. Tak jsem zdravý. Co to bude za čmouda? Že budeme čekat nějakou dobu tady, než se to načne celý a... Wow! No tě prsk. Hm.
tam lovíš, tyjo, tam nic není. Dělá, jako by tam měl být zlatý vajíčka, tyjo. Tak jo, 1 400 000. 9 000 a 15 000, dobrý. Tak konečně jsem našel věc za 1 400 000. Ten už je dobře pochromaný, tady ten človíček. Hajzl, jak mi to sebral. Nevidím nikoho. Na stablech ani mrkvoli. Odzaběžím. Neslyším zvuky. Bedna není otevřená. Nahoře je člověk. Ne člověk, skav. Takže tam bude i loot. Jau. Asi záda. Venku někde. Ten kurva skavíci, dřevou. Skavráči, podle. Jeden dole, další tam u dveř. Ten je vše dole. Byli minimálně dva nebo tři. A někdo pod náma stejná, nebo to seš ty? To jsem já. Já čekám vlastně na pásko, že bych se mohl vylečit. Okej.
Přeto, přepínám a můžeš se lečit. OK. Já se jdu zašít. Sniper. Za nás se taky střílí. Aha. Mezi marketem a nám. Tak a ty SKSK jsou dobrý, teda AKSK je dobrý jako na blízko, ale na dálku nic moc teda. Chtěl jsem docela dost fialek a zlatých, ty vole, a ty musím jenom jedno. Ale za to mi nedali ani nulu, ani nic. Tady nikoho nevidím. Co podívám, jestli nemá nějaký léčivo. Batelně. Nějaký velký zadek. A bylo v sejfu něco? Jo, nějaký plišák za 2000 a 4600, to bylo vše. No, KM zásobník za 10 si to nechal. Okay. Kde? O, tady na těch bednách, jak jsou ty... Jo, takhle, no, já myslím, že sejfu, myslíš. Ty vole, ty nic nemají. A tady vidím toolbox modrý. Ale základní za 10. Ale pořád je to toolbox za 10. Oj, na druhé straně jsou. Takže já bylu hned jen tak nejdu, budu později. Já chci sem. Ale jak tě předbíhá, ne? To tě předbíhá. Jsme razil do obličeje, normálně. Tak pělový hodinky jsem tady našel dole. Jaký zlatý? Pělový. Což znamená, že už tady nic jiného nebude. Rádio za sedmičku. Není pravdou. Už se bojuje na bele. Proto jsem tam nekejt hned. Nemusí se bojovat. Zlatý prstínek. Zlatý prstínek. Máš jo? Jo. A ještě mám před sebou tři další šuplíky. 70 tisíc za zlatý prstínek. Pádom 10 tisíc za ty fialové hodinky. Klíček z recycling stationu, vole. Největší odpad. Přesně, no. Jako já tady mám, abych ho použil. A oni mi ho hodí znova. Bože. To kdyby si náhodou zapomněl. Na stablu je mise. Zabití pěti, ne? Nevím, koukal jsem. On to tam střílí. A kluci jsou pořád dole, píčo. No to jsou skavíce, víš co, jako... Víš, tady se střílel, tady zabili skavíka. Jo, ale oni jsou furt dole, oni ještě nechme nohovi. Nečekej tady v kleče, píčo. To se jako boje obyčejnýho skava, jo. Já si beru 100% jeho brokovnici. V tašce nic. Brokovnice 8 nábojů. Ok, to jsou tři šupličky, tak si je vezmeme. Knížka. Já nevím přesně odkud. No, stable.
Já to slyším spíš mezi stablem. A motelem. Teď tam slyším pistolku. Taky jsi to viděl? Jo, taky jsem ho viděl, jako zašel. Za traktor. Zatím nevyšel, že je schovaný tam někde s těma balíkama. Prostě jak je to žlutá betna, tak je tam nějaký skav. Někdo běhá u baráku, u červenýho. A skav. Je dole. No, tak si splnil úkol. Já jsem na toho šéfa. Já jsem mu do hlavy. Já jsem tam někoho sejmul, nějakého skava. Před tím traktorem. Jo, jo. Nevím, kdo to byl, ale sejmul jsem to. Píčo, skav hráč. Není sám, není sám, není sám. Au, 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 au. Au, au, au. Ještě jde další, ještě jde další. To je zmetek, ten na mě naběhl, ty vole, ten od traktoru, tam byl další. Běží, běží, běží. Zmetek. Ty vole, ty na mě naběhli tady ty skavhráči, no teda. Mrtvej? Mám obě dvě nohy, obě dvě ruce. Píči. Další mrtvej. Další neseším. Noči se skryjí. Mec je docela, no. Bohužel, vzal jsem si jenom dvě opravky. Já mám už. Někdo další na tě práva. Je tam minimálně jeden. No dobře, že hekáš, takže to vezmeš na sebe pozornost. Jasně. Už jsem byl až na ruce, no. Paráda. Se potřebuji nabít náboje. Klidně. Neslyším už. Trochu moc dobře nevidím a obě dvě ruce rozbitý. Já doufám, že ty ksindlové něco u sebe měl. Já mám ještě tak velkou lékárničku 220 a jedno šitíčko ještě, když tak. To nepomůže. Přebím já teďko, ne? To velký. A pomalu, píčo. Já jak nemám v ruce, tak je to strašně pomalý. Jo, šparte. Wow, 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 to bylo blízko. To bylo hned za barákem. To bylo hned za barákem, no. Bylo hned za červeným. A, ah, někdo. Čili jak zběsili. Odkaď. Jde další, jde další. Je tam. Je za balíkama, ještě není mrtvej. Vše. Vole, celý zásobník do něho. Pělovýma. Můžeš šlutit a hlídám. Jenom tračku. Myslím, jestli něco najdu. Měl jenom utěšovák, pořád to bylo lepší než nic. Hm.
Velkovnička zkrácená na úplně nejkratší. Security obička. Docela riskuju. Počne nějaká, ne, další oba spíčo. Wow, fialka. 2.20. Co musíš, trezor bude otevřený? Já si myslím, že jo, už za tu dobu. Když jako byly tady ty skabely, to jsem ho dal do hlavy. Někdo běhá. Udíry. Teď proběhává kdýví. Je dole. Bylo jsem ho sejmu. Ty píčo. Jo, dole jsme mu. Jako docela sežral, ty. Jako bedna není otevřená, to je. No, bedna dole. A hoře je to jiný, hlavně snad dej pozor, aby tam na tom někdo nečekal. Pořád nic, ty, nikdo nic nemá. Tady je mrtvola. Takže vybraný. Počkej, trezoru něco je, prachy? A fialový pásek nějaký. Takže oni to neotevřeli, jo. Že pásek byl za... Vyrušili. Na nějaký náramek fialový. Za 9000 a 5000. Tak já zkusím ještě bílou vilu. Potřebuješ něco? Já mám lečivo. Chci, potřebuješ něco? Ne, jako léky mám. Já jenom mám ruce prostě v hajbu. Já na to nemám štíčko. Já mám jedno malý, no. Jsou tady venku. Dostal. Kavráč. Dostal hlavu. Jo, tady. Pičo. Ten na mě čuměl, vole. Najednou dostal hlavu. Co to má MPčko? Je tam další. Au. Je tam další v tom baráku před námi. Takže tak mám nohu v píči, teď se mi to šitičko bude hodit, pokud přežiju. Ty píčo, to je hráč. Nebo něco na ten způsob. Jsem dole a ležím. On je přímo ve dveřích. Já vím, jsem viděl. Mám půlku života. Jak mě neoživíš. Koukne, jestli tam ještě pořád je. Je tam. Jo, je zraněnej. Tak to může vyběhnout, jestli má práčky. A mě to přišlo, když jsem spíš plazil pryč. A nejsem si jistý. Já mám všechno v peči. No, tady máš šití. Já mám dvě nohy v prdeli, to jedno šití nevím. No tak aspoň jedno, no tady máš. Prostřed se, tak ničemu. Vem si to zpátky. Ničemu jedno šití. Doslovně úplně k ničemu. On zavřel dveře. Takže buď jsou tam dva, nebo jsem ho zranil, že se jde léčit. Okay. Já mám granát. Jaký hardware? Jo. Jo. Otevřeš mi dveře? Jo, otevřu. Připrav si ho. S Erkem.
Otevři ho a připrav ho zarkem. Můžeš? No, no, můžu. Otevírej. Hejbe se, hejbe se. Oj, jsem mrtvej. No teda, jsem zase na zemi. A tentokrát chcípnu. Jo, chcípl jsem. To piči. No to, se, to si děláš prdel, jak to mohl přežít? Jsme taky? On mě normálně zabil. On mě normálně zabil. Jak to mohl přežít? Neměl by. Ne, já vidím takové. Já jsem Kriana. Jsi můj zabiják. No víš co, já se to líp hodit nemohl, že šlo to až to k němu, ale... Můžeš mi říct, jak to mohl přežít, když byl tak načatej. Byl rozstřílený ode mě. Hodím mu tady ten granát a on to přežije? Co to je za píčovinu, tyvo? To je jak tam ten hráč, když jsme na něho oba dva sypali, tyvo.